Ahoj, ahoj, já vás zdravím u nejnovějšího dílu u nás. Sice už máme jako rozdělaný, jakoby, jako, no, jak by se to řeklo, rozdělaný serp, ten svět, ale to nevadí, my vás do toho zavedeme. Začali jsme to hrát asi před 3 dny, teď s bráchou, ale ten hraje spíš multiplayery, mě nebaví teď multiplayery. A tenhle barák jsem postavil já, brácha to tady trošku vyzdobil. No, tady vevnitř jsme to vyzdobili. Tady jsme si chtěli udělat doly, ale říkáme, že je to na nic, když doly máme tam a... A my pak ukážu díle. Tady jsme si udělali menší farmičku. Ahoj. Ale opravdu říkám jenom malinkou, tohle byl můj bratr, jestli jste ho slyšeli. Dneska jsem začal poprvé natáčet videa a doufám, že mi to tak trošku půjde. Ocením každý like nebo každý shlédnutí, já ocením. Jo, a kdyby mě chtěl někdo poučit ve videí, tak mi to napište dolů pod video. Já si to přečtu. Přece tam toho nebudu mít 90, když to bude moje první video. A jinak, tak dneska bychom si mohli zkusit najít diamanty. Sice půlku jeskyně mám už prolezenou, ale něco by se tam mohlo najít. Jo, a pak jsem vám chtěl ukázat ještě pak, to bude v dalším díle, vám ukážeme jakoby náš skoro vlastní ten server. Tady vidíte mé věci. Zatím jako nic moc, ale zatím je to jako docela dobrý. Já jsem za to rád, za všechny ty věci, co mám. Já si vypálím úplně všechno, prostě jsem za všechno rád, no. Tady mám brácha prostě, s tím se směř. Tak si uděláme další čosku. A doufám, že bychom v tomhle díle mohli najít aspoň nějaký ty diamanty. A nebo máme 2 smaragdy, tak nějaký smaragdy, pak kdyby jsme šli hledat vesnici, by se taky hodili. No ale jeskyně se moc hledat nechtějí, protože bych se pak ztratil. Kdybyste viděli, jak jsem hrál minule, když jsem ještě nenatáčel, ztratil jsem svůj nádherný barák. Diabloků z Emerald bloků a takových blbostí, to jsem málem jsem se rozbračovala. A jinak, jak jste si všimli, tak Minecraft furt leze veš a veš, ale mně se zdá, že to má, že je to skoro všechno furt stejný. Tak co, mrknem se do těch dolů, tak jo. Vezmu si nějaký kompáčky. Tak se nám vyzbude čas. Tak vám ještě... ukážeme ještě kousek toho serveru, no ale nevíme. To zmíním, no. Uvidíme se radši ještě tady Tačí ten ošitkovaný meč. A chtěl bych se omluvit, když se mi někdy lagne Minecraft, tak se nelekněte. Prostě mám skurvený Minecraft. Ne? Ale tak nic. Když se to lagne, tak uvidíte moji plochu, no. Nebo to pak vystřihneme, ale já nechci moc stříhat, nechci být zase jak Gonky. Že co se mu tam nelíbí, to vystřihne. Já to natočím, tak to prostě jako, to tam nechám. A tak určitě něco někdy to
A mohli jsme si vzít torčky, ale jdem na to. Najdem nějaký. To není naše. Ne, to není. A to? Wow, tak to jsem nevěděl. Já tady mám spawner. Oh, hej, dobře. Tak si skočíme domů pro ty torčky, když tam máme spawner. Tak vidíte. A to Enderman. Jsem doopravdy neviděl. Endermani tam jsou. Viděl jsem tam pošlány endermany. A najednou tam vidím ty vole skurvený zombíky. Ty vole, tak to se nečekal. To je snad po třetí, co jsem na svém vlastně světě našel spawnery. A mimochodem na tom serveru, když se budete chtít připojit, tak můžete. Řekneme IP adresu. IP adresu uvidíte. Takže je možný. A radil bych vám, jako, abyste tam moc nežebrali o GMK, o OPAčka. Jsou tam bany, kiki. Jsi třikrát špatně přihlášený té mapy, kiki. A jdem tam. Nejdřív se napapáme. My teď jdem do té jeskyně. Jo, a kdybych náhodou měl více jak 10, kdybych měl 15 odběratelů, tak udělám velký speciál a tam je všechny označím jako za svý. Dobrý. A možná byste na tom serveru dostali OPčko, GMko. Jo, možná někomu dáme OPčko, GMko, když... Ale můžete to zkusit jednou a pak už je fakt ban, nebo kick. Když to zkusíte pětkrát, tak víte, co mám. Osvícený bude za chvilečku. Už to je osvícený, ale tak já pro jistotu radši osvětluji toho poněvadž víc, protože kdyby se mi tady nějaký ten zombík spawnul, tak já bych se tam vždycky lehl. No, máme tady iron, budeme se moc udělat. No, máme tady šutky, hodí. Je, dívka. Tak to se ještě hodí. Sušenky. Jdeme jít papa. Redstone a iron. Tak my si můžeme vzít taky, ale nemusíme. Tak. Já si to rád dám. Pak jdeme hezký dlažby. Pak se možná koukneme ještě do té jeskyně a to bude asi pro dnešek všechno jenom tak na uvítání. Pak možná ještě ten server. Já se kouknu ještě na čas, jaký máme. Já jsem čas máme 8 minut, no tak dáme tak 10 minut pro dnešek, maximálně 15, ale to bude asi všechno. 15 to ne, protože to by zase... No a tak za týden. Ale ještě jsem vám chtěl vlastně ukázat toto, ten server, no tak pochybuju, tak maximálně 15 minut. Ale videa budou většinou tak... Jednou týdně, dvakrát, uvidíme, jak to bude vycházet. Ale jsem strašně rád, že jsem našel dneska ten spawner. Příště si tam uděláme XP farmičku a nějak to tam vymakáme. Jo. Co je, já ztratil ty věci. No, tak to bude pro dnešek všechno. Tak díky, jsem shledanou a ještě vám ukážu ten server. Kde by to mělo být? Káma? Tady. To sice pro 10 lidí, ale... Pro 10 lidí, ale nikdy tolik nebylo. Ale jako, dobrý server. Hezký server. Mám tady OPčko, GMko, protože jsem spolumajitel, jak jste tady, no, jak jste viděli. Jste tady dobře viděli. Spolumajitel a majitel je Kirat. Koukněte klidně na Kiratovo kanál. Taky dobrý. Minecraft fuck. Takže jo. Tady podíváme.
Jo, a mimochodem tohle jsem udělal celý sám, ale tady nefungují spawnery, jinak bych to udělal ze spawnerů, ale chtěl jsem udělat s pig farmou, což mi taky nevyšlo, protože tady kámo dělal blbý pluginy. Ty vole, nám se to tam naspawnovalo. Tak tady by se mohlo střílet maximálně z šípu, no. Ale to už je pro dnešek asi všechno. A nebo chcete vidět ještě spawn, tak já vám ukážu ještě spawn. Akorát mě se tamhle server děsně laguje, že mám, jak jsem říkal, pošahaný ten Minecraft, no. Tak to je asi pro dnešek všechno. Tak ještě vám ukážu nějaký jiný server třeba. No, prostě. Prostě třeba bych vám chtěl ukázat děsný čorky na Minecraftu. Jestli ho najdu ten server. Jo, tady byl už. Vám ukážu děsný čorky na Minecraftu, co dokážu udělat takový svině na Minecraftu. Aha, pardon, to není on. Jsem nechtěl. Jo, a nerad taky, když se nějaký to předstírá za nějakýho jiného, to mi přijde někdy až moc trapný. Potřeba glunky, za glunky, no to je strašný. Už jsem viděla na takovém serveru takový. Já vám ukážu můj bývalý barák. Koukněte se, tady jsem měl takový nádherný baráček s truhlama, truhly i baráček mi vyčarovaly. A tady jsem si pak, tady jsem měl pak barák z diabloku, z iron bloku, z celý mi to zbořili, tak a měl jsem tady i desku. A tak jsem si to tady udělal z cihel a to už mi taky zbořili. A ještě vám ukážu tady doly, jaký jsem si urobil. To taky nejsou špatný, ale... A mimochodem se nedivte, kdybych náhodou řekl něco slovensky. Protože... No tak bývá. Slovenština je teď děsný cool, no. A mimochodem bych vám chtěl říct, že vás všechny chci pozdravovat. A teď jsem ztratil ty doly. Tady jsem někde jumpl dolů, to vím. Tady. Ne. To je blbý. Ale máme ten tečka, který tady nejdu postavit, takže dobrý. Tak já se s vámi loučím a díky, třeba nikdy jindy. Čau. Čau. Tak třeba nikdy jindy, jo?